It's all about humanity. About humanity. We could be legend. I have nothing to lose. Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know what's real. Escape reality. Hardwired. We used to look up at the sky and wonder at our place in the stars. This is the world you've made yourself. Now you have to live in it. The end is in our sights. The future is already here. Teď si přinesl flašku, když jsi chtěl panáka. Hele, co když mě ještě někdo přesvědčí, třeba na dalšího panáka, že jo? Každopádně pečínka. Ty idiote, jeden debilní, ty vole. Ládička vrábela je úplně ale zbytečný, ty vole, ten člověk je prostě jenom hořký, že mu vole Jindra Reich 90% ty vole jeho diváků a teďka lobujou za něj, no tak... Bere všechny do huby, no tak to už chápu. Hlavně řekli, že bráme, no tak nevím, co dělal on tím pádem, debil. Ty vole. Tak, hele, tak i víš co, tak milý kopačku, jestli nás teďka sleduješ, tak dělej tak, abys tam neskončil zpátky to. Protože tady mají nějakou víc úzení, no tak. Počkej, tam je... Ty vole! Prdele. Počasí. Tehdy firma, ve které se to dělalo, tak byla ideálně složená z 3 lidí. Je vám jasný, že jedete do protisměru?
Je vám až že jdete do protisměru? No, klasika u vás. A červenou, viď? No jistě. Bezpečné je okolí, jako by jiný muž, jo? Když nebezpečné prostě tak to je dobytek. Tak ten bude. To pošlu na Pardubickou. Debil. Dej se na značí, krávo! We're doomed. Say your goodbyes. Brace yourself. I can see the end inside. Hardwired. Disconnect. Can you hear me? We could be legend. I have nothing to lose. Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know what's real. Escape reality. Hardwired. Jinak tady budeme stát celý den. Tamhle sedí uhly. Tak se uhni taky.
pojď dál, jako. O, tak no tak. To se ti nelíbí, jak pojedeš tady jak dobítek, vole, budeš p***ovat. Co to meleš, kur...